Kéž Boha jímž zkrvení vozy, Boha co v ohni se vozí, Boha co oheň naděkuje, Boha co oheň vydechuje, Boha co plameny pije, Boha co ohněm se mije, Boha jímž po ohni chodí, Boha co plamenem plodí, sežehneš prach, sežehneš prach. Jaký vlastně byly okolnosti vzniku té hry? Tak jedno z témat, které je velmi originální v té hře, je ta úvodní scéna toho moru. A to zřejmě je ohlas skutečné historické události, k níž došlo v Aténách vlastně ve dvou vlnách. Kolem roku 430 byla ta první, kdy Atény zachvátila velká pandemie. Byla to opravdu zničující pohroma. Hrob vedle hrobu město je hřbitov. Hřbitovu podobá se zem. Mrtvojitě smrdíme, mrtví dávají směr. A navíc to bylo ještě na začátku vleklého válečného konfliktu, takže ta společnost byla opravdu ve velké úzkosti. A ta úvodní scéna toho moru, tuhletu atmosféru té velké úzkosti zřejmě evokuje. Přijď a polone, mor jde, smrt jde, mrtví dávají směr. Se píseň. Ty úvodní scény a třeba velký úvodní chor, který se týká toho moru v Tébách, tak tahle pandemická zkušenost by ho asi trochu proměnila. Já myslím, že bych ho nedělal tak expresivně a tak bouřlivě, ale možná spíš tak jako úzkostnějc, plíživějc. Veselá jeden přinesli věždu. Pravila, že o život ho jednou připraví syn, kterého mu porodím. Ale já při tom, jak se proslýchá, zabili na trojcestí lupiči. A naše dítě, sotva třídení, dal láje v pustých skalách pohodit. Svázanými kotníčky. Co tedy konkrétně má ten Oidipus vyšetřit? Proč je v Tébách mor? Kdo za to může? Nebo kdo vlastně způsobil neštěstí, že umírají lidi? A v dalším plánu zjistit, proč zrovna město, ale hlavně jeho rod je tak prokletý, co se stalo. A úplně v tom nejposlednějším a nejtěžším plánu, kde je pravda. Člověk je nic, člověk je nic, člověk je nic, je nic, je nic, je nic. Tady máme fotky, jak se inscenoval Oidipus. Tady to je maketa inscenace z roku z 30. let. Režíroval to Hillar. A jak vidím tady, že vlastně celý to koncipovali natočně. Tady zase vidím inscenaci. Je otázku, do jaké míry tady třeba. Tady vidíme naprosto palác. Možná já tady vidím záměr jako inscenační, že ten palác že se rozpadá. Takže tam je jako jasný, že v Tébách něco asi není v pořádku. Tady to je svoboda, velice jakoby progresivní, předpokládám i na tu dobu, že se on vlastně těch sloupů zbavil, že vlastně ta celá scenografie je postavena jenom na schodech. Pomalu se zbavuje toho jakoby ty ilustrace, že je vchod do paláce a že jsou tam antické sloupy. Když myslím na tebe, ubohý Oidipe, když tebe, Oidipe, před sebou vidím, ničemu lidskému klanět se nemohu, nic lidské nemohu chválit. Kdy jindy hrát hru o vládci, který je největším škůdcem země a je přesvědčený, že pro tu zemi vykonává dobro než dneska. Protože bez pochyby každý druhý vládce je přesvědčený, že pro svoji zemi vykonává to nejlepší a nechce odejít. Ne vždycky ze zbabělosti, často proto, že má pocit, že je tím vyvoleným. Jenomže v momentě, kdy si prezident, politik, ministerský předseda myslí, že je vyvoleným, tak vlastně té zemi začíná škodit. Tébané, hleďte. Zde je Oidipus.
Podívejte se, stojí před vámi. Zvedněte oči sem. Sem. Tady je. Něco s tím naším Oidipem. Ano, protože jsme si řekli, že asi to jako není nutné jako nějak ilustrovat palác. Tak jsme nějak jako by to pojmenovali, že bychom, kromě toho, že se dělalo nějaké vyšetřování, že tam jde o nějaký duchovní prostor. Ne! Učení, ne! Ty bozí! Jsem už starý! Dáš mu to dítě, dáš mu ho! Dal! Měl jsem zemřít! Může být, když mi budeš lhát. Spíš, když ti pravdu prozradím. Bylo to tvoje dítě nebo čí? Nebylo moje, to ne! Dal mi je... No! Ne! Někdo odtud, někdo z nich. Prosím, pane, prosím! Neptej se! Donutíš na mě ptát se po druhé. Je s tebou konec. Ano, bylo s teb! Já si myslím, že tam od Sofokla je velká míra ironie. A že tady tenhle ten princip, že je detektiv, který dělá úplně skvěle svoji práci, odhaluje zločince, bojuje proti někomu a v průběhu toho příběhu ty si všimneš nebo zjistíš, že on vlastně vyslýchá sám sebe, že bojuje proti sobě, že odhaluje toho zločince v sobě, tak to je prostě úplně jako skvělý princip. Jde o vyšetření zločinu vůči sobě. Proto tě nazývám králem teb, proto tě uctívám, proto ti sloužím, proto ti říkám, že jsi král! Člověk je nic, člověk je nic, člověk je nic, je nic, je nic, je nic. Člověk je nic, člověk je nic, člověk je nic, je nic, je nic, je nic. Kdo je Oidipus? Oidipus je chlápek, který potřebuje přijmout sám sebe, potřebuje vlastně pobrat to, že skutečné věci jsou skutečné. O tom, kdo život nezavršil dosud, už nikdy, nikdy. Nikdy neříkejte, že narodil se v šťastném znamení. Pro odběr dalších videí si zaklikněte zvoneček a pište nám komentáře. Zajímáte nás.